Strana 25, cvičení 2, přečteme si zadání. Zaokrouhlete daná čísla na desítky, stovky a tisíce. Takže tady jsou čísla. A toto číslo mám postupně zaokrouhlit na desítky, potom to samé číslo na stovky a ještě to samé číslo na tisíce. Já jsem si tam dole na té stránce všiml takového souhrnu zaokrouhlování, tak já si ho tady otevřu a vysvětlím. Desítky. Když zaokrouhluju na desítky, zajímají mě jednotky, a pokud je tam jednička, dvojka, trojka a čtyřka, čili jedna až čtyři, zaokrouhluji dolů, pětka až des, devítka nahoru, celé desítky se nemění. Na stovky, podíváme se, kam mě to dovede, vede mě to k desítkám, ty mě zajímají, a pokud je tam nula až čtyřka, tak zaokrouhluji dolů, pokud pětka až devítka nahoru, celé stovky se nemění. Pokud zaokrouhluji na tisíce, kam mě to zavede, ke stovkám. Ty mě zajímají. Pokud je tam 0 až 4, tak zaokrouhluji dolů 5 až 9 nahoru. Celé tisíce se nemění. Jdeme to použít na číslu 5126. Takže začínám na desítky. Co mě zajímá? Jednotky. Šestka. Zaokrouhluji kam? Nahoru. K nejbližší celé desítce. Vyšší než tady. To číslo 5130. Tak, jdeme dál na stovky, zajímají mě desítky, dvojka, zaokrouhluji dolů, čili k nejbližší celé stovce. Pět tisíc, sto. Jednička, zase dolů, je na místě stovek, takže zaokrouhluji na tisíce. Dolů, nejbližší celý, tisíc, pět tisíc. I číselná osa vám může pomoci. Tak, Bčko, to další si dáte vy. 8651. Tak, na desítky. Zajímají mě jednotky, jednička dolů, takže mě poraďte. 8600, co? Jo, 50, to je dolů. Pětka, pozor, nahoru, čili na nejbližší celou stovku nahoru. Co je tady nad tím za celou stovku? 8700. Tisíce? Tady je šestka, takže tam rozhoduje zaokrouhlování nahoru je přibližně 9000. tisíc. Tak, souhrná povědu vám tady nechám. Puste se do toho, na chvíli přerušte video, no a zkuste zaokrouhlovat. Máte? Bez vám. Tak, já ten souhrn dám pryč, protože vám tady ukážu řešení. Tohle si zkontroluji. Nahodou. Tak, neudělal jsem tady žádnou botu. Teď se podíváme, jak jste to počítali vy a podíváme se na něco, co může být zajímavého. Takže 479, devítka nahoru, na desítky zaokrouhleno 480, sedmička nahoru, na stovky zaokrouhleno 500, ale pozor, čtyřka dolů na místě stovek, takže když zaokrouhlí na tisíce, tak je to přibližně nula. Hm? Něco podobného tady, 111, 110 na desítky, stovka na stovky, ale na tisíce je to nula. Tak tady je to už něco podobného, jako jsme počítali, ale tady je zajímavá ta šestka. Šestka na místě jednotek. Šest, zaokrouhluji nahoru 10. ale na místě desítek nic. Takže dolů nula. Na místě stovek nic. Takže zaokrouhluji na tisíce zase nula. Tak fajn, jak jste na tom? Dobrý? Zvládli jste to? Jenom vždycky vědět, co mě zajímá, když zaokrouhluji na desítky, to jsou jednotky, na stovky, to jsou desítky, na tisíce, to jsou stovky. A potom to dáte velice lehce.